Ústecký kraj se zapojil do projektu Ministerstva práce a sociálních věcí Podpora transformace sociálních služeb. Na krajský úřad přijel představit projekt, který má za cíl přispět k deinstitucionalizaci pobytových zařízení v České republice, přímo ministr práce a sociálních věcí Jaromír Drábek. Projekt transformace sociálních služeb je velmi důležitý především z toho pohledu, jak začlenit osoby, které mají jakýkoliv handicap, do společnosti. Je potřeba zbourat tu představu, že ten, kdo má nějaké zdravotní postižení, tak musí být v ústavu. Nemusí. Může žít mezi ostatními lidmi normálním, plnohodnotným životem. A toho chceme tím projektem dosáhnout. Součástí toho projektu je samozřejmě i osvětová činnost, veřejná prezentace, abychom ukázali na reálných konkrétních příkladech, že nejlépe je, když naši zdravotně handicapovaní spoluobčané žijí mezi námi, a ne když se snažíme odsunout mimo náš dohled. Pro Ústecký kraj není nový projekt Ministerstva práce a sociálních věcí zdaleka jediným probíhajícím projektem, kterým chce přispět ke zlepšení sociálních služeb v regionu. Připojili jsme se do tohoto Evropského sociálního fondu a do tohoto projektu jako jeden z prvních krajů proto, abychom právě využili prostředků Evropské unie k začleňování lidí do normálního života a aby ti, co nepotřebují denní péči, žili sami a sociální pracovníci k ním docházeli. V současné době v realizaci Hliňany a Lobendava. Je to jeden z ústavů, který opustí v Ústí nad Labem a jeden ve Šluknovském Výběžku. A samozřejmě snažíme se opravit zase budovy, které jsou volné, jako je třeba dětský domov. Takže to není, že bychom nakupovali nové budovy. A co se týká v Ústí, tak budeme stavět nový objekt, který umožní klientům, kteří potřebují trošku více místa na své žití, aby zde plnohodnotně žili. Podpoře transformace sociálních služeb byla 5. června v prostorách Ústeckého fóra zahájena také výstava Život místo ústavu, která nabízí ke zhlédnutí mimo jiné i působivé fotografie Jindřicha Štrejta. Ta výstava přispívá právě k tomu, abychom ukázali na některé ty typické nedorozumění nebo předsudky a aby třeba na ně tam byla nabídnuta nějaká reakce a vysvětlení. A je třeba nabídnuta informace o tom, jak teda vlastně k lidem, kteří z toho ústavního prostředí přichází do prostředí běžného, jak se k ním chovat, přičemž ta odpověď vždycky zní, že pokud možno normálně. Cestou podpory samostatného bydlení pro své uživatele se vydali i v domově sociální péče na Skalici u Litoměřic. Zde se však zatím spolehli na vlastní prostředky a řeší chráněné bydlení mimo program podpory transformace sociálních služeb, který je hrazen z Evropského sociálního fondu. Cíl zůstává ovšem stejný. My jsme z našich obyvatelů na Skalici vytipovali uživatele, kteří vlastně už jsou velice samostatní a oslovili jsme je s tím, zda by nechtěli službu chráněného bydlení využít. A službu tady v tom bytě chtěl využít pan Petr Bylo a tuto službu chce využívat, chce se naučit samostatnosti, chce být sám za sebe zodpovědný a do budoucna by chtěl v tomto bytě bydlet sám jako nájemník a nikoliv jako uživatel sociální služby. Petr Bylo nemá se samostatností žádné problémy, již delší dobu chodí do práce, nyní jako třídič ovoce v ovocnářském podniku. Je také jednou z vůdčích postav známé hudební skupiny Vega. Přesto i on bude zpočátku využívat pomoci sociální pracovnice, která mu bude v chodu domácnosti při ruce. Ze zadku jsem měl takový jako obavy, ale jako dobrý. Vy někaj si sousedé tu jsou tak jako. Jdete třeba za věcem do kuchyňky, to si napůjdu sebe pomoci s paní asistentkou navazit. Osobně jsem si už malu přikoupil, jak vidíte, nádobí. Skalický domov připravil chráněné byty ještě pro další dva uživatele, ti se nastěhují v nejbližší době. V archeologickém skanzenu ve Březně u Loun pořádalo oblastní muzeum v Lounech Dětský den. Speciální program k Mezinárodnímu dní dětí se do Loun vrátil po delší době. Jsou tu připravené atrakce, které, jak se zatím ukazuje, děti docela baví. Jednak je tu skupina Haliaruna, která je zaměřená na život našich předků v 9. a 10. století, takže v raném středověku. Pak je tady skupina, která se jmenuje Starobylá řemesla nebo Spolek starobylých řemesel. Ty předvádějí pletení košíků a podobné atrakce.
Jinak tady děti mohou nakreslit, co kolem sebe ve skanzenu vidí, a pak si také můžou zkoušet práci archeologa, hledat střepy, zlomky nádob. Ve skanzenu ale probíhají ukázky středověkého života každý víkend. Muzeum navíc pořádá párkrát do roka i větší tematické akce, ať už se jedná o dobové oslavy nebo třeba divadelní představení. Bude tady velký vlastně prodloužený víkend 5., 6., 7. a 8. července, kdy tady bude zase skupina Haliaruna. Děti si budou moct zkoušet výrobu keramiky, rozdělávání ohně pomocí takového toho luku anebo křesáním. Jinak se tady budou vyrábět různé tkané tkaničky, takové ty takzvané předkalcovské techniky. Jinak tady oni mají ještě i program, ukazují výzbroj a výstroj obyvatel a bojovníků, válečníků z toho 9. a 10. století. Často v obřadní síni Lovosické radnice probíhá předávání maturitních vysvědčení čerstvým absolventům středních škol. Bylo tomu tak i letos v případě absolventů střední odborné školy technické a zahradnické. Dnes jsme předávali vysvědčení maturitním ročníkům, a to oborům autotronik a nástavovému studiu podnikání. A ještě nás čekají výuční listy. Celkově je vycházejících žáků 165. Usměvaví maturanti si slavnostní okamžik vychutnali společně se svými rodiči. Na úřadě je přivítala místostarostka Vladimíra Nováková. Sama prý má svou zkoušku z dospělosti stále živě v paměti. Je to jeden z takových těch důležitých etap v životě, tak myslím si, že toto slavnostní předání má něco do sebe. Zrovna vlastně letos, je to 20 let, co jsem maturovala, a za ten den na to si nikdy nezapomenu. Bylo to strašný. Já jsem měla strašný nervy, asi proto, protože jsem celý ty 4 roky na tom gymnáziu moc dobře nestudovala, takže to, ten výsledek v těch maturitách byl potom vidět. Informace z Litoměřic naleznete také na www.litomerice.cz.